Na základě výsledků EUKIDS Online jsme byli překvapeni, že české děti patří ve srovnání s ostatními zeměmi mezi nejvíce ohrožené riziky internetu. A na druhou stranu patří mezi ty, které nejvíce těží z příležitostí internetu a patří mezi nejvíce vzdělané děti, co se týče online světa. Rodičům českých dětí bych doporučil, aby se nebáli internetu a nechali děti internet používat, protože média prezentují většinou nejhorší a nejstrašidelnější příběhy a děti těží ze znalostí a příležitostí, které jim internet poskytuje. Co se týče doporučení pro Česko, tak na základě EUKIDS Online výsledků můžeme říct, že by bylo dobré podpořit vzdělání rodičů, protože by se tím zlepšily konflikty, které jsou mezi dětmi a rodiči kvůli používání internetu. EUKIDS Online mělo velký vliv na český výzkum i popularizaci výsledků tohoto výzkumu, neboť jsme publikovali dvě knihy na základě výsledků EUKIDS Online a mnoho článků v novinách a časopisech.